Každá skupina má svoje určitý pravidla, který vám vysvětlí trenér. Já tu nebudu říkat podrobnosti v detailu. Při hře, když se zpočátku stane nějaký problém, že třeba dáte ruku nebo něco u těch pětek, šestek, se ty ruce bude pískat, ruce budou pískat určitě. Ale co se týče těch maličkých, devítek, desítek, tak tam jsme benevolentní, tam se to bude pouštět, ale ne, že to bude těch pítat rukou. To je první věc. Co se